Dobrý den, vítejte u lega, od zombíků. Takže já tady mám krabičku, kde na mě čeká překvapení. Já teda nevím, jestli to je o Scooby-Doo, nebo o nějaký City, nebo Nexon, nebo něco takového, ale uvidíme. A já to teda pak nevím, jako. Já to tady zapalil. No. Takže, wow, Scooby-Doo nebud, výborně, wow, tak já se teda kouknu, teda vysvětlu. Tak jo, takže to bude nějaký strom, ale myslím, že nějaký strašidelný, nic, tak já se teda kouknu, no. Takže já si tady nalistuji návod. Jo, tady to už je. Takže tak, aha. Jo, začneme nejdřív, že si postavíme zombíka, jo? Jo. Momentík. Takže já tady mám plochu, kde se stavuju. Takže nejdřív zombíka. Najdu nohy, aha. Ne. Tak jo, teďka se nestavím, ale ještě tady mám jednoho zombíka a se musím hrát nohy. Aha. Tak, tady na vás zombíci budou koukat. Tak, teda asi roztleskávačka tady bude koukat. No nic, já se tady takhle přesunu. Tak je. A nebo, hele, tady takhle. Počkej, ale nesmíš tady to koukat. Tak, ale, tak, roztleskávačka. Ale já zase taky nevidím, tak počkej, takhle jdem. Výborně, takže nejdřív začneme plochou, pak jdeme to rychle, tak, tak žlutá, tak. Ano. Teďka. To dám potom takhle na to. Takhle. Jo, takhle. A nebo z zombie rozsekávače na vás. Nedívat, tak. Tak jo. Takže teďka začneme. Tady těma. To pak dám. Kam to dáme? Aha. Takhle vedle. Jo, a já jsem ještě zapomněla, to tam není. Jo, tady tu zlatou vlastně. Ježiš. To mi tam asi někdo zapomněl dát, to jsem ne, ale jo. No tady ještě máme. Tak, jo.
Tak, dobře. Zase tak. Teďka jeden x. Tady tu to pak dám. Tady na to. Tak, to vypadá, jak vidíte. To zase přehodím. Takže tady. Tady ty tečky, jo. Tak to tam dáte. Tak. Pak. Sem. Ježiš, toho je tady. Sem tady tu. Tady bix. Takže. Takže to pak. Jo, tady už to mám. Takže takhle. Přijde. Takhle. Ježiš, už to dobrý mám. Takže já už teda to mám. Takhle. Takže teďka teda. Jsem na to. Hezky přijde. Takže to už tady mám, takže pak na to přijde tady to. Ježiši Maria. Tak. Pak tady sem přijde tady ta část. Tak, máme to teda. Pak sem přijdou tady ty. To dáte pak takhle. A pak to dáte. Takhle na to, no, výborně. Takže počkejte. A dáte to přímo takhle na to. Výborně. Jo, teďka sem přijde. Tady. To pak. Ne, obrátím. Jo, se sebou máknu, protože já to mám málo toho, takže pak sem přijde tohle a to dám takhle tady. Nebo jak se tam přijde, počkejte. Tak, Pak přijde. To. Tak. A takhle to dáte, aby se to zacvaklo. Do prči, no, teď jsem to. Tak. Tak. Ne, v obráceně ne. A jo, mám to v obráceně. Tak jo, to mám. Výborně. Aha. Ano, chápu. Teďka. Tady to. To přijde na ten rámeček. Já už musím pádit, protože už nemám moc toho. No. A. No nic, no, takže teďka. Tak. Máme to. Tak. Takže teďka uvolnit cestu. Hmm.
Takže a máme to. Tak, no. A vidíte, je to hotovo. Tak, a jako, že takhle, a že to. Že se takhle udržte. Že se jako drží. No. A vidíte. Strom je hotový. Takže to už je ode mě vše. A to je asi náhradní díl. Ne, to tam pasuje, a jo. Takže to je ode mě vše. A na shledanou.